nekonečno, které se nesmí nikdy zredukovat na nějaký pojem, na něco ohraničeného, na něco předmětného. Ano? To znají všechna opravdová náboženství od počátku světa. A stáneme SD kartičky. Abychom mohli jinakost toho druhého, která spočívá v jeho nekonečné posvátnosti, abychom tu jinakost v něm nerušili, musíme vystavit svou tvář, i když nemáme jistotu. Je, promiň, já jsem zapomněla ti dát slovo. A on se snad vrátí. Čili Lévinas přichází s tím, že etika je víc než ontologie. No, tím vlastně řekne, prosím, že předchází ontologie. Ale on tou etikou stejně myslí ontologie. Ale tu svoji, tu hrozně hlubokou, je to žid, on má znát Talmud, že jo, perfektní, tam je spousta talmudických myšlenek. Ne, toho ty. No, filozofie stojí, že jo, před strachem z holokaustu, to je takový podle mě jedna prostě. Prosím? Mně jako stojí taky jako ta filozofie ze strachu z toho holokaustu, což mě takový ten holokaust to není jenom to, že prostě 6 milionů židů bylo splinováno a spousta cikánů a spousta lidí a tak dále, jo? Romu. Ale ten holokaust je hlavně to, že v lidském myšlení byly vytvořeny předpoklady, které nevyhnutelně vedly k reifikaci člověka v podobě holokaustu. Na to přišel ten Levinas. To má taky trochu z toho Heideggera. Já vím, no, akorát, že jako to zdůrazování právě přímo toho holokaustu trošku zakrývá to, že vlastně se to děje sice ne jako navenek tak brutálně, ale třeba možná ještě tak další podobě zživější jak dnes. Že jo, o tom ten Levinas ale věděl. No. Proto on řekne, že musíme mít odpovědnost za druhého větší než on za nás, že jeho tvář je posvátná. To se vám neměli. Prosím? Že neměli třeba učitom Barbarovi, že jo, větší no, neměli. Neměli. To se tam přidávají prostě ty židovské křesťanské. No. Takže Levinas znamená podle mého soudu naději na budoucnost. Naději na budoucnost. To je opravdu něco. Čte se strašně, jako všichni pořádní filozofové. Člověk se tím musí prodírat jako pralesem. Ano? Ale stojí to za to. Když už se to potom rozsvítí, tak to stojí za to. Tak, ale ty jsi se chtěl... Ne, je to. Ty jsi se chtěl něco, já jsem na tebe zapomněl. Až si vzpomeneš, tak přijď s tím. Tak, vaše otázka, prosím. Opět hloupá, že etika tady byla dřív než ontologie, jestli je ontos jako ontologie jako jsoucnost, ontos jsoucí a etologie, etika, pardon, etika jako aplikovaná filozofie, tak jak to máme? No, to je hezká otázka. Etika je od slova étos. Ano, étos. Étos je zvyk, obyčej, mrav. Máte ve všech knížkách. Ano. Ale étos ve staré řečtině znamená místo, kde mám kořeny. Jo? Kde mám kořeny. Domov. Jo? A on, tos, je jsoucno. A teď jde o to, co vidíme jako podstatu toho jsoucna. Ano? O to se vede největší boj v dějinách lidstva. Jo? Heidegger řekne, že podstatou je bytí. Ale Nietzsche řekne, že podstatou jsou jenom soucné. Soucné je to, co je v prostoru a v čase. To jsou ty materiální věci. Ano? A pro tento názor žije většina lidí na země kouli. Ne všichni, ale většina. Že jsou materialisté. Soucné jsou podstatou bytí. Ale Heidegger řekne ne. Podstatou bytí, podstatou těch soucen je něco,
co je nechává ukazovat, fenomenalizovat, vyvstávat do tvaru. To, co je nechává, je pozadí, které samo se neukazuje, které samo není materiální. Všechno, co má tvar, se ukazuje z nějakého pozadí. Všechno, co má tvar, se ukazuje z nějakého pozadí. Všechna jsoucna musí mít nějaké pozadí a to pozadí musí být nesmírně dobré, protože v podstatě dovoluje, aby tento strom tu stál, aby jsme tu byli, my, aby tu všecko bylo. Ano, musí to být něco strašně dobrého. Strašně dobrého. Co to je toto dobré? No to pozadí, které nechává vyvstávat všechno jsoucna, to nazývá Heidegger bytím. Jak o bytí vím? Zkuste mi na to odpovědět. Jak o bytí vím? Jsem? No. Jsem v něm smysly? No, smysly moc ne. Smysly ho neuvidíš nikde. Já ti to jenom takhle dám, jo? Vidíš. Svědomím? Jako svým citem? Prakticky vztahuji. No, zkuste, co vás napadne, zkuste říkat, jo? To, že jsem v něm, že jsem v něm nacházel. To v něm jsme, to je pravda. Uvědomuji si ho. A jak? Dobře, jak? Že na něj přemýšlím, že pochybuji o něm, tam se na nějaké otázky. Určitě, určitě. Ale jak já přicházím k tomu, že to bytí tady nějak je? Když ztratím ten smysl s těmi soucnama. Když ztratíš smysl z těch soucen. A když ztratíš smysl těch soucen, co potom v sobě asi máš? Že ti něco? Schází. Chybí. Jak se jmenuje to podstatné chybění u starých Řeků? Je to jeden z těch čtyř druhů protikladu u Aristotela v jeho metafyzice. Je tam spor, protiva, privace a vztah. Jo, to je do privace. Do privace. My o bytí víme jenom z privace. O nejpodstatnějších věcech na světě víme jenom z toho, jak nám chybějí. Ano? Jak nám chybějí. To znamená, víme o nich negativně. Ano? Ne pozitivně. Ne pozitivně, ale negativně, ano? Rozumíte mi? Proto negace, to není jenom logická operace u našich matematiků. To je něco hlubšího filozoficky, ano? A tohle já musím jako kantor ve vás probouzet. A tím se probouzí i vaše svědomí. Ano? Tím se probouzí i to svědomí. Patočka. A teď to všichni, kdo už mě znáte, slyšeli jste ode mě stokrát, omlouvám se, řekne. Ty největší a nejhlubší věci v našem životě člověk musí v sobě vyeruovat, vytrhnout, vyrvat. A aby se k tomu dostal, tak musí být stejný jako to, o co mu jde. Aby byl stejný, musí prožít otřes. Výchova je podle Patočky otřesová záležitost. Otřesová záležitost. Proto maminky, řekne Aristoteles, dělají chybu, když se starají o své malé děti málo. Ale dělají dvojnásobnou, když se starají moc. Jo? Oni ty děti musí spadnout, musí si nabít, musí prostě tohle poznat. A je to dobré, když je maminka kousek dál, přiskočí, pak pomůže, ale to dítě to pozná. Ano. Čili to, co je důležité, je otřes. To divný, to příšerně divný. Patočka vykládá o třech životních pohybech. Ty životní pohyby jsou tři druhy smyslu života. A tři druhy života. Znáte je? Z těch gimplů? Kdo je z gimplů? Dobrý. Říkali vám to tam? Popravdě. Dobrý. Tak.
Ten první pohyb se jmenuje zakotvení. Je to život malých dětí, kteří nacházejí střed světa, mamince a tatínko. Ano? Když mají hlad, za mámou, za táto. Když mají bolest, za mámou, za táto. Ano? Vždycky utíkají za středem svého světa, dětského světa, což jsou ti rodiče, domov. Ano? Čili první životní pohyb je nádherný, pokud ta rodina funguje, že pokud se nete rozvedou. A pokud to dítě má mámu a tátu, kteří ho milují, ale kteří ho taky nechají vymáchat občas a tak dále. Ano? Tak, ten střed toho světa je střed, ze kterého přichází smysl celého toho života, toho dítěte. Ano? Ten střed se nazývá referent u patočky. Referent je to, co se nepohybuje, a právě protože se to nepohybuje, tak to dává smysl všemu tomu, co se pohybuje. Ano? Ale teď na tohoto zapomeňte, ať vás to zbytečně nemáte. A já přijdu k druhému životnímu pohybu. Já opravdu dost prskám. Druhý životní pohyb se jmenuje práce a boj. Krásný vztah. Práce a boj. A zde je referentem velká planeta, po které chodíme. Jmenuje se Země. Ano? Všechno, co potřebujeme k životu, jídlo, pití, auta, něco, všecko. Všecko nám dává ta veliká máma. Ano? My to dostáváme z té Země. Jo? Brambory stojí tykon kilo 18, protože se prostě v létě moc neurodilo, bylo velké sucho. Ano? Ale všechno, co potřebujeme k životu, to, co máte na sobě, na čem sedíte, nám dává ta velká máma, ano? Ta Gája. A tento životní pohyb se jmenuje práce a boj, protože při tomto pohybu my překonáváme odpor té velké mámy, Země, a za to dostáváme jídlo a všechno, co potřebujeme k životu. Proto se tento druhý životní pohyb jmenuje práce a boj, ano? Rozumíme si? A teď, řekne patočka, ten referent, to je zdroj toho smyslu toho života, musí být v klidu, nesmí se pohybovat. Jakmile se ten referent začne pohybovat, tak ten smysl života končí a člověk nemá pro co žít. Ano? Rozumíte mi ještě pořád? Tak. A teď řekne patočka. Velmi často se ta Země zachvěje, otřese. A pak je člověk v otřesu. Ztratí smysl života z překonávání odporu té Země, to jest z práce. Jestliže dneska většina lidí žije pro práci, a tak to je, pak když těm lidem tu práci vezmu, tak co já jim vemu současně? Vědí o tom ti ekonomové? Vědí o tom vůbec, co dělají s těmi lidmi? Ty nevidí vůbec nic. Ty mají všechno v číslech, v systémech, v strukturách, mají tam ta přesná procenta a jinak vůbec nic. Ano? Když se mladý absolvent z vysoké školy nedostane 5-6 let k práci, kterou by chtěl dělat, on si opravdu hodně. Už ho těžko dostanete, ty práce dostanete. Jsou problémy šílené. No? Postavit celý svět jen na zisku. To nejde. Se ukazuje, že to nejde. Proto obracíme oči k severským státům. Ano? Kteří tohle vědí. Propouštět, šetřit, propouštět, ale ty propuštění musí z něčeho žít. Já je nemůžu dát do plynu, že jo? Vzpomínáte si, jak nějaký ODSák před asi 7 lety říkal, že všechny bezdomovce se dají do takových velkých táborů za Prahu.
ten vůbec nikdy nepochopil smysl holokaustu, takhle to zašlo totiž. Jak nestačí být jenom prostě technicky vzdělaný. Čili ten druhý životní pohyb je práce a boj. A teď řekne Patočka, velmi často člověk tu práci ztratí, nebo ztratí zdraví a prožije hluboký otřes. A pak nemá proč žít. A teď řekne Patočka, existuje třetí životní pohyb, kterého je člověk schopen. Tomu třetímu životnímu pohybu řekne život v pravdě. A aby ten pohyb vysvětlil, tak používá k tomu zkušenost svého přítele, psychologa a filozofa německého původu, který se jmenoval Weishedl. To byla zkušenost první světové války. Jmenuje se to frontový zážitek. Kdo znáte frontový zážitek? Já to řeknu hrozně jednoduše. Mladý kluk jako ty stojí v zákopu, má tu pušku s tím bodákem a stojí tam 7 hodin a 12 metrů je další kluk a 12 metrů další kluk v těch zákopech a stojí proti tomu trojdohodě, jo, a trojspoláce se proti trojdohodákům. To mladý kluci v podstatě jako vy, ano. A teď ten kluk tam 7 hodin nesmí nic než stát a být připraven, kdyby náhodou se ozval hvist píšťalky, který znamená jít do boje muže proti muži. Ten kluk je tam 7 hodin vystaven nejbytostnějšímu tázání ve svém životě. Nejbytostnější. Ano? Těm otázkám, které ho tam dohoní, se nemůže vyhnout. Ty ho prostě dostanou. On prožije otřes smyslu té země. Ten Patočka řekne, tam se ta země otřese. On ztratí víru v Boha. Víru ve spravedlnost. Víru v pravdu. To je pravda. Mně je 25, 21, já tu nejspíš budu zastřelený a vlastně ani nevím proč. Když začne přemýšlet, proč vlastně. A opravdu začne bytostně, tak prostě ani neví. Ano? A co se tam stane? On se vlastně vytřese ze všech svých dosavadních jistot. Ze všech svých dosavadních jistot. On tam prožije obrovský otřes. Obrovský otřes. Teď řekne Patočka. Někdy se stane, že tento otřes ho tak vyčistí zevnitř, že on potom tím, co tímto vyčištěním v sobě nalézá, je schopen na základě toho principu stejné se poznává stejným, pochopit třetí referent, který je něčím, co se nedá představit, co se nedá definovat, co dává smysl i nesmyslu, co je hlubší než smrt, co je negativnější než jakákoliv negace. A toto, co je negativnější než jakákoliv negace, je v podstatě to, čemu říká ten Heidegger bytí, a to, co je základem u toho Levinse. To je poslední. Ale k tomu nejvyššímu se člověk dostává, protože to nejvyšší mu chybí. A aby mu to chybělo, musí se dostat do otřesu. Pardon, já znám, já to znám z rodiny, můj strýc, strýda, tak ročník 18, 90, já nevím, nastoupil do plnictví války, kde Rakousku už měl málo lidí, prostě tak nastoupil nějak jako 15 let, nebo a šel k pionýrům do první války. A ten od té doby, co tam byl, nesnášel jakékoliv kněze, prostě všecko, protože ty vždycky požehnali jejich zbraním, ale z druhé strany to bylo úplně to samé. To bylo to samé a to potom byl nahaný, tak říkal, byli jsme mladé kluci, na druhé straně byli stejně mladí kluci a jenom střílej a střílej. Takže nevěřil v Boha, nevěřil v nic a zažil jsem na tím. Tak to je asi ono. Ten Patočka říká, že když člověk
prožije frontový zážitek, to je ten frontový zážitek, tak se dotkne toho třetího referentu, který je něčím nevýslovným, je něčím posvátným, a když si svým myšlením dokáže tento referent v sobě probouzet, tak tento člověk by měl být v politice. No. To je člověk, který už vám nepůjde za penězmi, za penězi, to už, ten ví něco svýho. Tak, on žije vlastně z vlastního pramene, ale v tom prameni ten člověk pozná, co? Tu čtveřinu světa, bohy, lidi, země, svět. On je vlastně v tom ohňovém středu. On je tím nejsvobodnějším člověkem. Tohodle člověka nenávidí, řeknu, jenom to dopovím, jo? Tohodle člověka samozřejmě každý totalitní jako vyčuchá a okamžitě ho likviduje. Ten je strašně nebezpečný pro ostatní, než to vidí, tak pak jsou podobní. No, prostě. Jenom, takže člověk, aby jako mohl získat ten svůj pramen, tak se musí stát něco špatného, co jako musí přežít? Nebo... Ne, nemusí. Ta péče o duši, ta starost o duši je vlastně starost, která tě vyhloubí až poznání toho třetího referentu. Takže vlastně ten zákupový zážitek je vlastně jako špatná věc. Na jednu stranu bychom nechtěli, aby ten lidem stávalo. A pak, jako, jak se říká, že všechno špatný, že člověk přežije, nebo to překoná, tak je k něčemu dobrý. Tak by tak chodí, určitě to není tak, že s vámi budeme dělat války, abyste prožili frontový zážitek. Tak to nemyslím, ale jestli... Ne, můžeš se dostat tomu třetímu referentu v podstatě tou péči o duši, tou starostí o duši. To je ten dialog, když je bytostný a pravdivý. A o tom by měla být ta filozofie. A o tom by měla být celá hostická chodba. To je v podstatě všechno. A přišel jsem, že víc nějaký lidi, který si myslíte, že jakoby mají nalezený ten pramen, myslím si, že to byl trošku Havel. Jo, i když je spousta novinářů, který na něm najdou strašně moc chyb. Měl spoustu ženské a chlastal a kouřil, že jo, a takovéhle věci. To je všecko pravda. Ale něco z tohohle patočkovského třetího životního pohybu se v něm cítila. I když má spoustu chyb. Chci vám říct tohle. Každý z nás má chyby. Každý z nás má chyby. No? A vědět o tom, že jsme jenom lidé, znamená se smířit s těmi chybami. Ale přesto můžeš vést bytostný dialog. Takže mě třeba strašně udivilo, že když zemřel, co bylo mladých lidí u toho Václava na Václaváku, jestli jste to viděli. Co tam bylo si? Pamatujte si? Já jsem tam stála a já, stará bába, jsem se tam rozbrčila. Říkám, to snad není možný, ty mladý ho snad znají. Ano, patočku ne, ano. Patočku ne, ale tohle to v něm vycítili, jo? On měl spoustu chyb, že jo? No, jde mluvit o té humanitě, co jsem... No, o té humanitě třeba v té Jugoslávii byl to humanitní bombardování, že jo? To je prostě strašný říct. Ale tady to byl asi krásný moment, kdy člověk ztrácí občas naději na tom, jak ty lidi berou tu vlast, jak berou ty lidi tady. A bylo vidět, jak politici se zachovali nedůstojně, nebo město se zachovalo nedůstojně. Celé to město vypadalo pro mě nedůstojně, jako kdyby se nic nestalo. I proč? Porovnávám s Masarykem samozřejmě, Masarykovým pořadem. A já vím, že je jiná doba, ale bylo to nedůstojný celý. Ale to se mi líbilo, ty lidi tomu dali důstojnost a jednotu. A já jsem tam bulela jako malý haran, říkám, to snad není pravda. Kluci, holky, který kouřejí Mariánu a na první pohled jsou prostě odepsaný a hrozný. Oni mají v sobě takovouhle čistotu. Takovou nevýslovnou čistotu. No, to bylo nádherné.
To byl jeden z velmi silných momentů. Velmi silný. Tam totiž šlo o ten dialog beze slov. No, tam se to dělo tím říkáním. Oni prostě nosili tam ty svíčky, no tam jich bylo. To bylo šílené. Tak se to nesečně pak dělalo i to srdce vlastně. Se dělalo bylo vlastně. Národní vedla. Ano. A všimněte si. Ještě stála fronta vlastně na Rakeši. To bylo asi přes 6 ulic. No. Já jsem tam jako fotil na kinofilm. Jsem tam do školy, Skalská. Někdy nám to přineseš ukázat do školy. No jako tak bylo to prostě neuvěřitelné. No to neuvěřitelné. To si mluví o tom Havlovi. By byl Havel také trošku použit, aby vlastně... Je to i možné. Že byl hodně zneužit... Je to taky možné. K revoluci, aby se lidi... Prostě... Ten Gestel je tak silný a ta Machenschaft je tak silná, že ten člověk se tomu možná někde není schopen ubránit. Jo? I to je možné. Jo? Ale přesto v něm byly prvky takové čistoty, jo? Jak on prostě, na něm smrt už prostě byla vidět všude, jak on tomu Dalaj Lámovi, znáte tu, ten obličej strašně hubený a já jsem vás ještě chtěl vidět, že jo, já s váma, jo? Teď vidíte, že a když to řekne, takže on to opravdu tak myslí, jo? Je hrozně důležitý, že když člověk řekne myšlenku, že to tak opravdu myslí, že je out-ends, že je autentické, že je opravdové, že je bytostné. To je to, co bylo výsadou třeba toho Husa, že jo? Když jsem taky měl chyby. Každý má chyby. Masaryk měl taky chyby. Přála bych vám, aby vás ta škola otevřela a abyste mohli si vydlabávat svůj pramínek a žít z toho tak, abyste neměli strach a abyste byli spokojení a šťastní. A už musím do Prahy, protože se bojím, že zas tu cestu nenajdu. To jí máte připravenou. Tak, to ještě neznáš mě, já jsem opravdu idiot na mapy. Tak, jste perfektní skupina, kdybyste potřebovali Hogen Volny.cz, Hogen@Volny.cz, vám odpovím, ano, a těším se na přednášky s vámi, ano, mějte se moc fajn a běžte rád volit.